Já vám přeju krásný den u dnešního živého vysílání, které bylo plánované tak nějak na půl. Každopádně doufám, že se připojíte a pokud zrovna teď nemáte čas, že se podíváte na vysílání ze záznamu. Mám pro vás téma, které je takové ošemetné, ale které je z mého pohledu velmi důležité, a to je něco na způsob, jak autenticitu vnímat a jak vlastně je důležité být sám sebou a proč to dělat. Na začátku vám řeknu pár novinek, které se právě teďko dějí tady v projektu Detoxikuj život, a potom začneme si společně, i když jenom takto online prozatím, povídat na toto téma. Takže pokud budete chtít se na něco zeptat, napište mi to do komentáře a já potom, až poběží záznam, tak vám ráda na vaše dotazy odpovím. První věc, o které bych se dneska chtěla zmínit, je přednášková šňůra, na kterou se ptáte, i když jsem se v živých vysíláních zmiňovala již dvakrát, takže ještě jednou, přednášková šňůra, ta jarní, poběží v dubnu. To znamená, v dubnu budu v Praze, tam budu 11. v Lucerně, a pak bude následovat Brno, Jihlava, Pardubice, Olomouc. Veškeré informace se dovíte na tom linku, který byste už teď měli vidět u tohoto živého vstupu a potažmo potom i ze záznamu. A co vím, tak Brno je skoro vyprodané, Olomouc je úplně vyprodaná, ještě jsou nějaká místa v Praze a v Pardubicích a v Jihlavě ještě vstupenky k dispozici jsou. Tak to mám poslední informace od pořadatele, takže tak to vám je předávám, a pokud chcete přijít na přednášku, tak se podívejte na vstupenky, najdete na mém webu a najdete je samozřejmě i přímo v těch místech, ve kterých se budou moje přednášky odehrávat. Ta pražská, ta je obzvláštněná o to, že na ní budeme ještě s Honzou Rakem, který je kmotrem mé knihy Maják v srdci, tuto knížku křtít. Takže pokud chcete být i společně s námi, pokud se chcete zúčastnit křtu knížky Maják v srdci, tak budeme rádi, pokud se tam osobně uvidíte. Tak, to je první věc. Druhá věc byla, ptáte se na knihu Maják v srdci. Nevím, jestli jsme si dobře rozuměli, ale říkala jsem v živém vysílání, že ještě je k dispozici v prvním nákladu. Ještě pár knížek máme, takže pokud Maják v srdci nemáte a chcete si ho zakoupit, anebo ho chcete jako dárek pro někoho, právě protože už jste ho četli a máte chuť ho doporučit nebo darovat jako dárek, tak na mém webu je tato kniha ještě k dispozici. Stejně tak by měla být k dispozici v knihkupectvích napříč Českou republikou. Dotisk bude probíhat až na jaře, takže je možný, že mezi tím to bude se sehnáním knihy lehce složitější, ale já věřím, že se dostane právě k tomu, ke komu se dostat má. Třetí věc, o které bych chtěla mluvit, jsou vědomé kempy. Takže jarní vědomý kemp letos bude opět v Obříství, ten je vyprodaný, jak jsem vás již informovala. Podzimní vědomý kemp bude také v Čechách. Nevím, jestli bude v Obříství, to rozhodnu teďko příští týdnu, každopádně potom bude hned vypsán. Vy, kteří jste mi psali do předzájmu, dostanete informaci jako první o tomto kempu a budete se moct i jako první přihlásit. Vy, kteří třeba teď uvažujete o tom, že byste na vědomý kemp chtěli přijet nebo byste chtěli získat informaci a ještě v předzájmu nejste, můžete klidně sem do komentáře pod toto video napsat mám zájem o vědomý kemp na podzim a napište tam svůj e-mail, jméno a příjmení. Určitě vás do předzájmu zařadíme a dostanete informaci také jako první. Potom se ptáte na zahraniční vědomý kemp, který proběhne v lednu 2025, bude v Thajsku a bude velmi, velmi, velmi speciální. Já doufám, pro ty z vás, kteří to myslíte opravdu vážně a potřebujete se prostě komplexně odpojit,
komplexně odpojit, abyste se následně mohli sami k sobě připojit. Veškeré informace taktéž najdete na mém webu. Pokud chcete být informováni jako první a ještě jste se nezapsali do předzájmu o zahraniční kemp, můžete to udělat právě teď a tady a napsat do komentáře: mám zájem o informace k zahraničnímu kempu v Thajsku, a napište tam opět váš e-mail, jméno a příjmení. Tak, to jsou asi všechny informace, které bych vám chtěla říct pro začátek a na které se ptáte. Ještě ohledně newsletteru. Newsletter vám přijde pozítří, to znamená, jestli se nemýlím, ve středu. To znamená, ve středu můžete očekávat na své mailu newsletter. Všichni ti, kteří se těší na informace, které se vám snažím minimálně dvakrát až třikrát za měsíc posílat společně s mým osobním videem. Takže vy, kteří odebíráte newsletter a ptali jste se, kde je, tak přijde ve středu ten další. Tak, já vám přeju jinak krásné odpoledne a jsem ráda, že se připojujete, i když, jak jsem avizovala, jsem nedávala vědět dopředu čas vysílání, to znamená, předpokládám, že většina z vás si pustí toto vysílání až ze záznamu, což nemění nic na věci, že budu ráda, když mi napíšete do komentáře odpověď na úvodní otázku, která se vztahuje k tomuto dnešnímu vysílání. A ta otázka je: jak často si myslíte, že jste sami sebou? Jak často vnímáte, že jste to opravdu vy? V průběhu dne. Zkuste to napsat tak, jak vás to napadne. Procentuálně, nebo jestli to chcete vyjádřit slovy, nebo nějak jinak, je to na vás. Ale napište, jak často si myslíte, že jste to opravdu vy. Vy tak, jak se vnímáte, vy tak, jak se vidíte a vy tak, jak cítíte, že nevstupujete do žádné role a že jste tam opravdu sami za sebe. Víte, já jsem nedávno dumala nad tím, jak velmi rozšířená je ta divadelní hra, která se odehrává napříč naší společností. Ruku na srdce, kdo z nás někdy nehrál nějakou hru? Kdo někdy nebyl v nějaké roli? A to velmi vědomně, protože velmi často do těch rolí vstupujeme, ať už si to uvědomujeme zpočátku, anebo ne, při jakémkoliv styku s jinými lidmi, v jakékoliv situaci, kde nejsme pouze sami za sebe. To znamená, přijdeme do práce a jsme tam za někoho jiného. Přijdeme na pohovor a jsme tam za někoho jiného. Přijdeme na první rande a jsme tam za někoho jiného. Kolik těch rolí myslíte, že máte ve svém repertoáru a jak často si myslíte, že používáte vědomě a jak často se ty role zapínají na nevědomé úrovni? Když se nad tím zamyslíte, tak zjistíte, že my podstatnou část života, pokud si tuto otázku nepoložíme a pokud se nad ní alespoň nepozastavíme, hrajeme hru. A tady je na místě říct, že vlastně všichni lidé, které potkáváte, kteří s vámi nějakým způsobem interagují, hrají hru také. To znamená, když se podíváme na to poněkud z výšky, když bychom trošku jakoby šli směrem nahoru, tak bychom mohli nabít pocitu, že všichni hrajou hru a my jsme v nějakém divadle, kterého se zúčastňujeme aktivně jako herci. Každý den jsme v něm přítomni a nějakým způsobem se v něm umíme, anebo hůře umíme, anebo moc neumíme pohybovat. Otázkou je, jestli nám tyto role svědčí a otázkou je, jestli je opravdu nutné je hrát. Z mého pohledu je to o tom, jak moc se bojíte odsuzování, posuzování a jak moc visíte v té energii, která je závislá na ostatních lidech. Dokud neznáme svoji sebehodnotu, dokud nějakým způsobem
o ní tak nějak lavírujeme, dokud nějakým způsobem máme pochybnosti o tom, že jsme dobří, takový, jací jsme, a že máme spoustu věcí, vlastností a všeho možného, co na sobě můžeme ocenit, nebo za co si můžeme říct děkuju. Dokud toto nechceme vidět, dokud to nemáme zakotvené, tak víc a víc se snažíme zalíbit jiným lidem. Pokud se chceme zalíbit jiným lidem, pokud potřebujeme a práhneme potom, aby nás nějakým způsobem brali, aby nás ocenili, pochválili, aby nás měli radši a tak dále, tak víc a víc vstupujeme do rolí, o kterých my víme, že se těm lidem budou líbit. To znamená, snažíme se jim zavděčit. A mnoho z nás to dělá od rána do večera. Přijdeme do práce a víme, že kolega by neměl rád mrzutou kolegyni, na kterou se musí celý den koukat, takže nasadíme úsměv a navrhneme mu, že mu uděláme kávu. Snažíme se tak nějak jakoby být tam za někoho, koho by ten člověk rád viděl. Stejně tak to ale děláme ve styku s tím nadřízeným, ve styku s kamarádkou, ve styku s partnerem, ve styku s cizími lidmi na úřadě. A děláme to celý den. A když se nad tím zamyslíte, tak je to velmi, velmi, velmi vyčerpávající. A možná je na snadě si položit otázku, proč to děláme. Proč to děláme? Proč kromě toho, že se teda bojíme nebo máme strach, že by nás někdo nebral, odsuzoval, posuzoval, že by nás někdo nepochválil, dal nám méně náklonosti a tak dále, proč to děláme? A z mého pohledu, z mého osobního pohledu, který tady s váma sdílím, je to o tom, že my tu svou autenticitu umně skrýváme, nejen proto, že si myslíme, že třeba není dost dobrá nebo že není dost přijatelná pro okolní svět, ale ten hlavní důvod nebo to hlavní, z čeho my máme obavu, je, že ti lidé nás hodí do nějaké škatule, která jakoby byla úplně celá vyobcována z toho společenského dění. Abych to řekla lidově, pokud budete dělat autentické věci a pokud je budete dělat trvale, tak máte pár možností. Ta jedna je, že se určitě vyčleníte z toho davu. To, že se vyčleníte z davu, může být bráno pozitivně, ale i negativně. To, že se vyčleníte z davu, může znamenat, že na vás bude upřena pozornost, ale to, že se vyčleníte z davu, může také znamenat, že naopak od vás bude úplně odvrácena pozornost a nebudete jakoby nikoho zajímat. Také se může stát, že ta pozornost, která na vás bude upřena, nebude zrovna příjemná, bude obtěžující. Může se vám stát, že budete pro lidi nestravitelní. To znamená, že budou o vás neustále klevetit, že vás budou posuzovat, že se vám budou smát, budou mít směrem k vám ironické poznámky. A pokud se zamyslíte nad tím, jak je jednoduché dneska vybočit z davu, ono stačí vzít jeden jediný střípek z té vaší autenticity, tak se nedivím tomu, že mnoho lidí se toho bojí, že se lekne, že se zkrátka zastaví a řeknou si, ne, to nemůžu, protože ta představa toho, co bude následovat, je neúnosná. Víte, když se nad tím zamyslím, jak to zkrátka je, tak dneska můžete být pro lidi takzvaní blázni, nebo šílenci, nebo neúnosní, nebo podivíni jedinci z malinkých důvodů. Já to někdy zkouším schválně, jo? Kam až můžete jít, než se toto pro lidi stává jakýmsi terčem jejich výsměchu nebo útoku nebo něčeho, kdy prostě jejich neprospěšné uvažování si můžou na někom vybít. Jo? To znamená, samozřejmě, že to nedělá člověk, který je sám se sebou spokojený, ale dělá to člověk, který naopak sám se sebou spokojený není. Je to prostě slaboch. Jo? A takový člověk nesnese
když vidí, že někdo má v sobě sílu. Když si někdo dělá, jakoby co chce. Když ten člověk nemá obavy dělat si, co chce. Takže on ho chce pak zastavit. A to jakýmkoliv způsobem, že se mu vysměje, že zkusí na svou stranu, třeba v kanceláři, ve škole, nebo v zaměstnání, kdekoliv, dostat co nejvíc lidí, že se ho snaží zesměšnit, ponížit, urazit, zkrátka udělat cokoliv. A tady je třeba se zastavit a být k sobě upřímný a říci, že dokud budete, a teď přejdu výjimečně k tykání, protože mi to přijde velmi osobní, dokud budeš závislý nebo závislá na tom, co si ostatní myslí, dokud budeš se bát, že ti někdo poníží slovně, urazí, že se ti někdo vysměje, dokud budeš věřit tomu, že tato slova nebo posměšky anebo nějaká gesta definují to nebo co ty jsi, tak se z toho nemůžeš vymanit. To vymanění, ta svoboda, která vede k naprosté autenticitě, alespoň v mnoha situacích, vede skrze to, že si uvědomíš, kdo jsi, že si uvědomíš, že to za to stojí. Ať už o tom přemýšlíš, anebo nepřemýšlíš, zkrátka tady sám nebo sama za sebe. To je to, co je velmi důležitý. Víte, já pozoruju lidi v mnoha situacích. Dělám to docela ráda, baví mě to. Zkoumám lidské chování, protože mě pořád nepřestává překvapovat, jak napříč světem jsou lidé různí. Netvrdím, že všichni, ale většina. Cestujete po mnoha zemích, nebo cestujeme po mnoha zemích, a zjišťuju, jak jsou země, kde se lidé opravdu usmívají. Že jejich standard je se usmívat. A to i když z našeho standardního pohledu nemají vůbec proč. Pak zjišťujete, že někde mají lidé mnohem větší standard, a nemyslím jenom materiální, myslím i v mnoha a mnoha věcech, které se jim skýtají. A úsměv byste tam těžko pohledali. Lidé jsou zasmušilí, opovržliví, vtaženi sami do svých problémů, kterými žijí. A národ od národu se toto jednání a toto chování opravdu velmi liší. A já si pokládám otázku, proč my tady u nás máme v sobě program, který opravdu je většinově podporován a který velí neustále se starat o jiné lidi. Ne z laskavostí a ne z lásky plností, ale starat se o ně, o to, jak vypadají, jestli jsou tlustí, hubení, nebo v uvozovkách splňují normu, jaké mají vlasy, jestli mají nebo nemají piercing, tetování, jestli chodí bosy nebo v botech, co mají na sobě, jak se chovají, jak jednají, jak se smějí. Víte, když pozorujete lidi v každé jedné situaci, jenom si všímáte těch jednotlivých nuancí, tak zjistíte, kolik lidí má problém sám se sebou, kolik lidí žije nešťastný život, kolik lidí se necítí dobře, protože pouze a jenom tito lidé můžou se na lidi dívat skrze toto sklo, skrze sklo neprospěšného myšlení. Proč to opakuju? Proč vám to říkám? Čím víc si to uvědomíte a čím víc si uvědomíte, že to takto funguje a takto to je, tím méně vám na tom bude záležet a tím větší získáte odvahu k tomu, abyste přistoupili na jinou hru. Na hru, že vy jste autentičtí a máte právo projevit svoji autenticitu, to znamená svoji originalitu. Máte právo projevit to, co chcete, máte právo se chovat tak, jak vy chcete, pokud nikomu neubližujete. Máte právo dělat to, co chcete. Máte právo si oblíct to, co chcete. A máte právo zkrátka žít podle toho, co tady uvnitř cítíte.
Někdy je až směšný, když si uvědomíte, jak na vás lidi divně koukají kvůli maličkosti. Když si to vyzkoušejte, jděte ven, až bude chladno a zujte si na chvíli boty. A jděte po chodníku 100 metrů a pozorujte reakce lidí. Nebo jděte ven a dejte si na hlavu něco, co by lidé nečekali, že na ní budete mít. Třeba si omotejte kolem hlavy nějaký pásek a uvidíte, jak se lidé budou dívat. Nebo jděte ven, jděte po chodníku a prospěvujte si nahlas písničku. To jsme taky zkoušeli, to je velmi, velmi vtipný. Nevěřili byste, kolik lidí se snaží byť jenom pohledem vám sdělit, že nejste normální? A já si pokládám otázku, často, velmi často, kdo tedy je? Kdo je normální? Ten, kdo má v repertoáru 100 rolí a vytahuje je jenom proto, že má strach ukázat, kdo je? A nebo ten, kdo dělá to, co chce a nemá vůbec potřebu, ale vůbec potřebu vysvětlovat lidem, proč tomu tak je? Zkuste si na to odpovědět. A možná se dostanete do fáze, kdy i vy pocítíte touhu a chuť to zkusit. Kdy budete mít už plné zuby toho před někým něco předstírat. Na něco si hrát, dělat, že je něco jinak. Tvrdit, že nejíte maso a pak občas ho tajně jíst. Nebo tvrdit, že nepijete alkohol a pak si dát občas jednou týdně někde pivo. Víte, lidé velmi rádi hrají role. Vědí, která role je zrovna in, vědí, kterou roli třeba v jejich postavení lidé lépe přijmou a snaží se ji prostě implantovat do svého života. Snaží se tvrdit, že ta role jsou oni. A velmi často tomu tak není. Velmi často ta role má buď skrýt to, z čeho mají obavy, a nebo má suplovat jejich touhu, jací by chtěli být. Ale oboje je pořád a jenom ta divadelní hra. Takže chtěla jsem vás vyzvat a chtěla jsem vás požádat, abyste zkusili v následujícím týdnu být autentičtí. To znamená, když se vás někdo na něco zeptá, odpovídat tak, jak to cítíte. To znamená vzít se na sebe to, co chcete, ne to, co se očekává, že vám zrovna sluší, nebo to, co vám někdo schválil. Udělat to, co chcete, i když máte pocit, že by někdo očekával, že máte dělat něco jiného. Zkrátka, buďte sami sebou. Zkuste to alespoň v malých věcech. Zkuste to krok za krokem, protože jinak se z těch rolí nevymaníte. A na konci života můžete přemýšlet o tom, komu všemu jste se zalíbili nebo zavděčili, ale dobře vám nebude z toho, že jste nežili naplněný a šťastný život. A to ne proto, že byste měli málo peněz nebo jste nevystudovali vysokou školu, ale proto, že jste žili cizí životy a cizí touhy. A to je to, čeho lidé na smrtelných postelích nejvíce litují. Takže pojďme to zkusit. A já vám k té výzvě ještě řeknu 5 takových věcí, které mě dneska napadly a které mi přijdou docela důležité na té cestě, pokud si člověk uvědomuje nebo zvědomuje to, že by konečně chtěl žít to, co opravdu chce žít. Ta první věc je, abychom si uvědomovali hodnotu. Hodnotu věcí a lidí, kteří pro nás opravdu mají. Hodnotu těch, kteří nás berou takový, jací jsme, i kdyby jsme se zítra rozhodli, že budeme žít naprosto jiný život. Protože vesměs ztrácíme lidi. Právě proto, že si neuvědomujeme jejich hodnotu. Jak jsem mluvila o tom negativním vzorci, který všichni nebo většina lidí nosí, to znamená upírat pozornost k tomu, co není fajn, tak ten vzorec vplouvá do našeho života i v tomto tématu. To znamená, že my v každodenním životě upíráme pozornost na potíže nebo na problémy.
a nejsme schopni tu pozornost a koncentraci dát tomu, co je fajn. To totiž bereme jako samozřejmost. Zkuste to otočit, protože jinak se vám může stát, že to, co je opravdu hodnotný a to, co berete jako samozřejmost, tak nějak přehlížíte a ono to pak z vašeho života zmizí a nastane takzvaný velký třes, kdy vám to dojde, ale kdy může být pro tu danou chvíli pozdě. Takže ta první věc, kterou bych chtěla říct, je, přestaňte se zaobírat pseudoproblémy, potížemi a tím, o čem uvažujete jako o strastech a o něčem, co se vám nelíbí, a upřete svou pozornost na to, co kdybyste ztratili. Tak máte opravdu problém v tom smyslu, že by vám teprve došlo, že to mělo hodnotu. Druhá věc, važte slova. Slova jsou energie, která velmi, velmi, velmi proudí. My leckdy něco řekneme a pak máme pocit, že stačí jedno promiň a je to smazaný. Nebo něco napíšeme a pak si myslíme, že to vymažeme a je to v pohodě, ale neuvědomujeme si, že ještě předtím to někdo četl a nebo že naše slova někdo zaslechl a neuvažujeme vůbec o tom, jak s nimi můžeme ublížit, zranit, jak můžeme negativně ovlivnit něčí život, naší nejapnou poznámkou. Takže můj druhý tip nebo krok je, vašme slova. Zkusme, než je řekneme, si je říct ještě jednou, pokud nejsou vyloženě radostná nebo prospěšná, a zeptejme se sami sebe, jestli opravdu je nutné, abychom je řekli, abychom tuto informaci někomu sdělili. Ten třetí krok, nebo tip, nebo cokoliv chcete-li, je neodklánějte se od bolesti. Pokud právě teď prožíváte nějakou bolest a máte chuť jí odklonit, máte chuť se jí rychle zbavit, máte chuť si myslet, že pokud jí budete ještě chvíli cítit, že to nevydržíte a máte chuť se litovat. Prosím vás, zkuste se na chvíli zastavit a zkuste i v této situaci, která pro vás vůbec není jednoduchá, si říct, že právě tato bolest, ať už je mentální, anebo ať už je fyzická, může být to, co vás právě teď nutí k největšímu růstu. To, díky čemu sílíte, ať už si to uvědomujete nebo ne, že to může být to, co jednou bude něco, na co když si vzpomenete, nebude znamenat jenom slzy a naštvanost a chuť všechno to vzdát, ale bude to znamenat něco, kdy si řeknete, to byla ta doba, kdy mi došlo, že. Protože ke každé bolesti, a mluvím z vlastní zkušenosti, se postupem času váže nějaké uvědomění a rozhodně posílení, růst, vývoj. Jo, dokud byste jenom plynuli, a nemuseli byste vůbec nic řešit, ani zažívat, ani prožívat žádnou niternou bolest, nikdy, nikdy, tak byste se nemohli nikam vyvinout. A pokud k tomu takto budete přistupovat, tak i v situaci, která je obtížná a která vás bolí a která vás trápí, si dokážete toto uvědomit. A možná to v ní hned nenajdete, ale postupem času to tam určitě najdete. Protože každá bolest je určitý posun, minimálně v nějaké konkrétní oblasti. Další krok, který mi přijde důležitý, je strach a přístup ke strachu. Víte, jsme takoví odkladači, jo? Když máme z něčeho strach, a jedno, jestli nás kamarádka štengruje, skočíme bungee jumping, anebo bych chtěl přítel, aby jsme s ním skočili v tandemu padákem, anebo bych chtěl někdo, abychom šli někam na pohovor do jiné firmy, anebo bychom chtěli se dozvědět pravdu o tom, jestli třeba máme nějaký test, pozitivní nebo negativní. Zkrátka odkládáme tyto situace. Jakmile se něčeho bojíme a je jedno čeho, odkládáme je. Někdo dokáže odkládat telefonát, někdo dokáže odkládat setkání, někdo upřímný rozhovor. A víte, všechen ten čas, kdy něco takového odkládáte,
je zbytečný. Vy jste v negativním, neprospěšném uvažování, svírá vás to, přemýšlíte o tom, snažíte se jakoby nějak to zvládnout, nějak to odsunout, a k čemu to je? Pokud budete k sobě upřímní, tak strach můžete prospěšně zpracovat pouze tak, že uděláte hned alespoň část toho, čeho se nejvíc bojíte. To znamená, pokud se bojíte se skoku nějakého třeba, tak se bojíte výšky, tak vyražte se projít na most. A dívejte se dolů 10 minut a přemýšlejte, nechte nebo nepřemýšlejte vůbec a nechte myšlenky jen tak plynout. Pokud se bojíte zvednout telefon a někomu zavolat, tak si ten hovor přehrajte v hlavě a to číslo vytočte. Protože jsou věci, kdy nemá smysl čekat, kdy nemá smysl mrhat časem, který vám nikdo nevrátí. Takže pokud máte z něčeho obavu, udělejte krok směrem k tomu, z čeho máte obavu. Hned, bez odkládání, teď hned, něco udělejte, někam zavolejte, s někým se sejděte, domluvte si alespoň tu schůzku. Zkrátka udělejte to, protože jinak nejenom, že nezvládnete ten strach, nejenže nezesílíte, protože tou situací neprojdete, ale ani vám nebude lépe, protože budete mít pocit, že už byste měli. Takže zkuste tento proces zrychlit. Zkuste si to uvědomit, že tím odsouváním a odkládáním opravdu nikomu, hlavně teda sami sobě, neprospějete. A poslední věc, která je nejdůležitější při tom dnešním vysílání a kterou bych chtěla zmínit, je, že přestaňte očekávat ocenění zvenku. Přestaňte s tím. Přestaňte čekat, že vás někdo ocení, protože tím snižujete vaši sebehodnotu a snižujete ji vy a aktivně. Protože pokud máte pocit, že vaši sebehodnotu, to, jací jste, tvoří to, jak o vás lidé mluví, nebo jestli vás poplácají po rameni, nebo jestli vám někdo uznale řekne, jsi fakt dobrá nebo dobrý. Není tomu tak. Můžete se cítit chviličku lépe, ale pak to bude zas to samý. Protože pokud to necítíte tady uvnitř, tak to budete pořád hledat venku a budete se pořád honit za tím, abyste uspokojili něčí záměr, a on vám dal tu emoci, kterou si neumíte dát sami sobě. Přestaňte s tím, vykašlete se na to, co si kdo o vás myslí. Nechte to být teď, jak to je. A zkuste to se mnou. Zkuste to 7 dní. Dělejte to, co chcete, říkejte to, co si myslíte. Pokud je to něco, co může někoho ranit, važte slova. Popřemýšlejte o tom, jestli je nutné vůbec je vyslovit a jestli není dobré jenom tak mlčet. A pokud se vás někdo na něco zeptá, tak pozdržte svou odpověď. Jak se máš, co říkáme, na prd, nebo jde to. Ne, zamyslete se, jak se máš, odpovězte. Hele, dneska se mám docela fajn, nebo jsem ráda, že jsem tě potkala, nebo něco jiného. Ale odpovídejte tak, jak to cítíte a jak to opravdu je. A čím víc to budete dělat a čím víckrát spolknete pocit nejistoty a trapnosti, tím blíž budete k vaší autenticitě, k tomu, že budete hrát méně a méně rolí a více tady budete sami za sebe. A to je pro mě disciplína, která z mého pohledu je nejdůležitější, pokud já osobně se chci cítit skvěle. Takže sdílím s vámi to, co mi přijde důležité. A z mého pohledu to je opravdu to, aby člověk tady byl sám za sebe. Ať se to někomu líbí, anebo nelíbí. Protože to, abyste se cítili šťastně, to, abyste se cítili spokojně, vám nemusí nikdo odsouhlasovat a hlavně vám to nemůže ani nikdo garantovat, pokud to neuděláte vy sami. Takže já vám držím na této cestě palce. Věřím, že to vyzkoušíte, že přestanete hrát ty role. Minimálně se je pokusíte odložit
a minimálně zkusíte alespoň tak, jak ucítíte, reagovat. Víte, proč se ještě bojíme být autentičtí? Protože se kolem nás všechno změní. Když jsem skončila s hraním rolí, tak se změnil celý můj svět. A z toho mají lidé obrovské obavy, že někteří to neustojí, řeknou, co je s tebou, nebo co ti je, to nejsi vůbec ty a přitom to jste vy. Ale protože vy se zaleknete, že ten člověk to nedá, tak zase začnete přehrávat a hrát a říkat to, co se očekává. Ano, někteří lidé odejdou z vašeho života, jiní noví přijdou, ale vy budete sami pro sebe podporou a budete sami pro sebe láskou a budete sami pro sebe tím, co září, pokud potom jdete po té ulici. Protože vy pak víte, že ať si každý myslí, co chce, to je jeho právo, tak vy už to děláte taky. Nebojíte se si myslet, co chcete, dělat, co chcete, vnímat tak, jak chcete a snít to, co chcete žít. A to mi přijde nejdůležitější. Takže pojďte zpátky. Pojďte zpátky sami k sobě. Pojďte se vrátit a pokud chcete podpořit, přijďte na některou z mých přednášek, protože já na jarní šňůře udělám maximum pro to, aby ti, kteří v tom sále budou, odcházeli spojeni sami se sebou. Mějte se krásně.